Orlická kauza, která se zřejmě do dějin české kriminalistiky zapíše jako jeden z nejzávažnějších případů, vzbudila zájem veřejnosti především kvůli brutalitě jejich hlavních aktérů. Pachatelé totiž těla svých dvou obětí rozřezali na kusy a shodili je v Sudech Slouhem z tohoto mostu do Orlické přehrady. Jejich třetí oběť skončila v Orlické přehradě zabalená v drátěném pletivu. Těla zavražděných policie ze dna přehrady vyzdvihla v červenci roku 1995, což bylo až 2 roky poté, co získala první informace o likvidaci několika podnikatelů, jejich těla měla být uložena v Sudech se žíravinou. Při vyšetřování vyšlo najevo, že hlavou gengu byl bývalý příslušník útvaru rychlého nasezení Karel Kopáč, který se jako jediný k vraždám přiznal a díky němuž policie těla obětí objevila a zadržela ostatní pachatele. Za zorganizování vražd mu soud uložil výjimečný trest v délce 21 let. Doživotní tresty pak soud vyměřil mužům, kteří vraždy na objednávku přímo vykonávali. Zbývající 2 členy skupiny poslal soud za podíl na jedné vraždě do vězení na 14 a 12 let. 3 obžalovaní se proti dnešnímu verdiktu ihned odvolali. Orlickou kauzu tedy definitivně ukončí až vrchní soud v Praze.